typ se bojujou a si to zasmakla znovu. Je, zase si to zasmakla. Tak, super. Jedem spolu s tebou. Jedem. Utíkejte. Puš. Ale vem si, Pavle, aspoň svoj na kofre, jak sme sa bavili. A kdyby byli rovne, víš, aká by to byla drbačka. Holky, dobrý. Dobrý. Jedu! Hezký! Ja som mohol na toho jazyka. No, dobrý, jedem. Opatrne. Slouže to! Dobrý, je tam. Holky v klidu, vpředu to ještě nemají, takže klidně šrabujte. Tak, nasaj si. No, dobrý, já pěch to tam. To byste tady musel mít kobec na celou dobu. A pojď! Plnej plín! Ještě přitáj! Ještě! Nasáhnu sání! Tak!